Jo, tady Mono, jsme tady další video, teď tady nezabiju toho Gaia, ale máme tady 2v2. Supreme, když teď vyhrajeme, tak podle mě globál, takže vyhrajeme a máme globál. Počkej, co jsme? Sajti. Okay, sajti. Já tady jdu dělat critical jump, ty vole. Podle mě a možná takhle lepší ty pick, že máme každý jiný pick. A prostě, já mám creepera pick a ty máš spider pick. Bacha, dveře můžou jít, jo? Jo, a skry tu díru, jakoby a... Já to tam kryl, nemůžu tam jít. Jo, ok. No takhle, jakoby jo, tam koukám já. Jak si teď koukám. Myslím, že boostujou díra. Ne. Tak ty jsem se mega lech, já boostujou díra. Aha, prošel, prošel tady. Už jde jakoby směr sajte. Tak to jsem mega zesral. OK, mě 30. Jestli musím udělat lepší pohod. Lepší já taky, já taky. Já fakt tady teď jak jsem... OK. Víš, co bych udělal na sílu? Eko. OK. A můžeme boost díra, pojď boost díra třeba. Víš, co bych si koupil brokovnici a prostě... Tak uhni, tak pojď. Tak walk ale. Nejdou prostě. Pingu. To si děláš srandu, 90, tak tohle je cut prostě. Já se nemohl namířit na tu hlavu, protože se mi zaseklo o něco, aha. Já mám panák v prášcích. Teda panák prášku prostě. Panák prášku. Aha, tady se nedá jít, já jsem dělý tady, jo. Jeden tady, určitě. Jeden schody. To si děláš srandu? How? Tohle nějak nechápu, já nějak nemůžu nic dát, já jsem se měl rozehrát. No, jsem se měl rozehrát asi. Co to udělá? No, teď ne, teď Iko, Deagle jenom třeba. Why? A pak ten. Ty ve, ale move! Why brokovnice, oh my god. Jdou tam? Děkuji. Jeden, bomba down, pojď sem. OK, je tady G. Jde ti v okno, skočil do okna, teď, no, v okno. OK, pastí v okno. Mám pade. Debil, ty vole. Easy, říkám deagle prostě a vyhrajem. Jsem ti mohl dropnout, no nevadí. Ano. Co jdeš pušnout dveře jakoby nebo? Yes. Tak jak hodím granát pak na to, když tak. Tady jdou, tady jde jeden určitě. Tele má 2 životy. Fakt, tak to jsem mohl hodit granát tam. Ne, ty dveře jsou otevřeny. Kde je ten molotov? Fuj, já se lahal k to píči. Avo?
Já koupím AWOK. Okay. Já koupím. Já chci koupit, já vím, co koupím. Tak koup tu brokovnici, koup Maxed. OK, tuhle. Yes. Why máš brokovnice z nějaký stavy? Je za tebou mrtvý. Ten drive má AWO, že? Házím tam flash. Ještě taky AKčko za tebou. OK, kde za mnou moc? Já tě ho hodím. Možná v okno. V okno ne. Tady to kreju, když tak běž tam, jak jsou ty schody. Aha. Tady to mám. Vechce jsou zavřené, víš to. Ne. Jo, okno. Určitě? Jo, nice. Pěkně. Mám vzít AKčko nebo AWO? Jak chceš, to chceš hrát. Já chci AWO hrát. Tak jo. Tak schválně. To jsem vyhrál. No. Yes. To je i když... Tak chceš koukat schody nebo... Tak já klidně teď půjdu dveře, nebo běž dveře, jestli chceš. Tak já jdu dveře. Tak běž dveře. Tak eko. Může mít okno, že jo? Jo, může. Backuju, jakoby. Ježíš, co jsem to udělal. Pokážeš tak Jo. Ovno, dveře. Jo, koukám. On prostě má jako pistolku a tryhardí. Come on! Je tam! Já se netra... Ježiši ty vole. Teď v okno, 100% ne. Už vyběh z okna. Jo. Ty vole, on mě prostě dá. Jo! A zabil jsem ho po čase, takže nemá prachy. Jsem mega dobrý, to jsem přesně chtěl udělat totiž. Nebo to tím, že bych ho nemohl trefit. Já ti můžu dropnout. Ne, tak. Tak je poslední kolo, že jo, takže nemám teď moc. Možná bych teď radši dveře, mě to tam moc nejde. Jsem nula kill. 0-2-6. Jsou tam? Molotov jsem ti hodil tam. Jo, oba tam jsou asi. Jo, je tady, debil. A pušnu? A okno. Už je okno? Už je mrtvý. Už je mrtvý, dobrý. Fuj, tak za 4-0 skoro, nebo... 8-4. Jedna sedm. Já prostě vertigo, no tak jako. Měl pravda i minule vertigo. A měl to bylo hodně CT, takže to teď nevypadá dobře. Ten mega CT. Ne, jdem tady dveře a čus. Uva je první, ne? Pojď boost bedna. Já ho nezatím, co? Nice. Ty vole, on tam kouká, ne, ani když skočí na to okno, ne, jakoby tam dole. Hned tam, ale jakoby dole. Tak tam nejdu. Tam vzadu, jakoby, no. To hajzl. Pojď klač. No. Oh. No. Tak video 18+, teď zas. To je smrt. Ty má tak dva životy, teď fakt, když ho trefíš, je dead.
20 sekund, když tak, ale nice, let's go! Kde? Ani nejde plen. Tyve, let's go, tyve. Fuh. Teď nevím, co koupit, ale. Ne, jsem vystřel za ček, to prostě úplně... 200 nábojů, no, tak. Pojď boost tady na, tak. Jo. Ha, nejsou tady. Stakli sajtu, podle mě. Wow, sorry. Audi tě tady, what the fuck? Sorry. Je tam, vpravo, vpravo. Aha, sorry, tak. Jo, byl? Jo. Ne, já jsem... tak jsem vpravo na sajtě. Jo, já jsem neslyšel na sajtě, já myslím, že vpravo ode mě, jakože, takže to... Hlavně jsem myslel tam, já jsem prostě ani nereagoval, co jsi řekl, ale věděl jsem, že myslíš prostě tam. A já vpravo na sajtě a ty jsi prostě kouknul doleva na sajtě, prostě úplně no... Mám sajtu. Okay. Tenhle týpek je dveře, jo, když to... Já vím. Sávem, tak si... Je tohle úplně, ne? OK, aspoň že to tahá. Když už jsi vybral tuto debilní mapu. To je dobrá mapa. My favorite mapa. Pak Inferno. To jsme dlouho nehráli. Právě. Teď tam, ne, jaký pak, teď vyrodíme globál, takže... Pušo, určitě. How? Tam oba dva. Debil. 20 no, vertigo už ním. 15-5, chceš drop? Jo. Ty vertigo, teď rank up na global, 100% cítím to. 15-5, to je šílený. Tak já jo, že jo, když... Právě. Kde? Na sajtě. Oh, v okno, ávo, okno. Nice, a druhý na té sajtě. No. To je škoda, škoda. 93. Ne. Já jsem chtěl to ávo, pak jsem dělal úplně profi flik na mě. Ty vě, teď nevím. Podle mě bude totiž s tím ávem tady. Dveře a... Spadnu, prostě si. Nice, já tam jdu. Bude asi dveře, jo? Okay. Wait, kudy tam se tam jde, to bude. No, může být v okno, může být okno. Koukám dveře. Aha, tak já koukám v okno. Nebo nás může taky úplně obcházet. Může úplně odcházet, no. Já mám dveře určitě. Mrtvé. Fuh, tak pojď. Je tam, je to tam? Je to tam nebo není? Taký pusí ze začátku, já protože úplně jsme v ripu a pak... A pak angry. Je to tam? Já no. No?
OK, no. Takže máme globál, takže tohle bylo všechno z téhle série. Yeah, fun to cheat, OK, easy, přece fat count, jo, jo, tady 30 kilo, prostě. Uvidíme se, doufám, příště a papa. Řekni čau. Ahoj.